Zdravím všechny Minecrafťáky, tohle je Minecraftbox, já jsem House a tohle je mapa Sunburn Island, což znamená, že je tu spoustu zombíků a spoustu věcí k přežívání. My se na to hnedka vrhneme, dneska pojeme na výpravu, musíme najít další dungeon, takže vezmeme si všechno, co potřebujeme, vezmeme si truhlu na přespání, vezmeme si postel, teda truhlu si vezmeme na uložení věcí, postel si vezmeme na přespání, neberte mě za jazyk, co ještě si vezmeme, vezmeme si tady pár dřeva, kdybychom něco potřebovali, musíme myslet opravdu na všechno, dále si vezmeme nějaký pevný bloky, nějaký sandstone máme, trošku písku si vezmeme, toho sandstone si vezmeme víc, uděláme to takhle. Dále si vezmeme nějaký náčiníčko, takže určitě meče, dostatek mečů, luk máme, prut nepotřebujeme, tady to máme taky, lodičky máme venku, krumpáče nebudeme šetřit. Uděláme si iron, já jsem se mohl teda dodat offskin, bože jsem na to zapomněl. Uděláme si iron krumpáč, protože ironu máme tolik, že opravdu můžeme si dovolit plýtvat a hned to uděláme, bude to jen malinké zdržení. Ještě nesmím zapomnout na jídlo a na torče, koukám, že máme, když těch bychom si taky pár mohli dodělat. Takže torče máme, tady jsem někde viděl, takže jo, dobrý. Vezmeme si, dále jsem říkal, že potřebujeme jídlo, to nám snad bude stačit tohle, když tak do zásoby si vezmeme ještě dalšího 5 tady toho masa, když tak ho budeme zabíjet zombíky a nějaký to maso nám padne a můžeme se vypravit vzhůru do nekonečna a ještě dál, ještě možná teda teď, když už jsme tu, tak bych se mohl najíst, když počkám, než mi to ještě trošku padne. A jdeme na to, takže zatím máme 5 úspěšných itemů do Victory Monumentu, ještě nám jich spoustu zbývá, takže jdeme na to. Ačkoliv teda jeden ten dungeon mám objevený, ten je tam někde tam vzadu, taky to lítací, tak mi spousta lidí psal, že jsou tam ghasti, což jsou takový ty velký kostky, které jsou z nedru a střelí po vás, takže s těma bych se nerad střetnul. Ještě někdo mi dobok dokumentáře snad psal, že tam není vůbec žádná vlna, takže pokud víte, jestli je tam vlna, jo nebo ne, tak mi to napište do komentáře. Nicméně opravdu nerad bych se tam pak bojoval s něčím, co by mě stejně stokrát zabilo a ještě by mi to nedalo žádnou vlnu. Takže to by bylo dobrý vědět, ale i tak bych přece jenom radši počkal, než budu mít diamantový vybavení, protože ghasti jsou velice nepříjemný, protože nevím, jestli mají ve střevech TNTčko nebo něco takového, ale našli jsme táhle dole truhlu, což je super, hned se tam potopíme, jo, a on je to takhle fikaně. Jo, počkat, já to udělám takhle. Takhle fikaně to uděláme. Diamantová sekera, ta se nám docela hodí. Točí si uděláme vzduchovou bublinu, aby jsme se mohli nadechnout a plaveme zpátky nahoru. Spousta lidí mi předtím radila, ať použiju k tomu nadechávání torč vždycky, ale torč je problémová v tom, že já vždycky musím mít u nějaký zdi. Čili když jsem uprostřed oceánu a kolem mě není zeď a tu torč dám takhle pod sebe, tak ono to sice tu vzduchovou bublinu udělá, ale můžu se mi nadechnout jenom nohy nebo třeba frantík, ale to mi je k ničemu, já potřebuji, aby se mi nadechly ústa, takže musím to dát do úrovni hlavy a to dám jenom v pouze případě, že kolem sebe mám nějakou zeď, nebo bych to možná mohl dát i na tu truhlu třeba, ale tam to vlastně nejde. Nicméně, pokusíme se to tu nějak proběhnout, já bych byl velice rád, kdybychom co nejdřív našli další nějaký dungeon, pokud se to tak dá říct, a mohli jsme ho opět vyčistit nějakým Ultimate Rambo stylem. Protože to je nejlepší. Minulý díl měl evidentně úspěch. Takže tady vidím, to jsou nějaký podvodní dungeony. Problém je, že jednak nevím, jestli už jsem tam byl, protože vím, že týden ten podvodní dungeon jsem čistil. A druhý problém je, že nevím, kudy se tam leze. A hlavně ty podvodní dungeony jsou tak nepříjemný v tom, že prostě tam boukne creeper a hned je všude voda a všude je bordel a je to takový docela, si myslím, docela špatný. Tahle možná by něco mohlo být. Ale tady jsou nějaký skla. A ty pá, dobře. Takže počkat, tady to trošku proskoumáme. Já bych nerad vlez do nějakého dungeonu, který začíná už někde v půlce, abych nevěděl kam jít. Nicméně, a tady je nějaký žebří, kam to vede? To vede někam úplně sem. Takže tam to zkusíme takhle prolíst. Jo, jsme tu, počkat, a kam to teda vede? Takže jo, tady to vede do nikam, takže možná to je jakoby vstup, nebo výstup z toho dungeonu. Nicméně, můžeme se vydat dolů, podíváme se, co nás tam čeká, jestli teda je to dungeon, není to dungeon, je to úsovka 152 ze 150, jo, super, našli jsme to, no, musím se přiznat, neplánoval jsem to, koukám asi teda vstup do podvodního dungeonu, je to dungeon 07, takže co uděláme? Problém je v tom, že
Ačkoliv teda bednu máme, tak by to chtělo večer, aby jsme si mohli nastavit spawn, ale rozhodně teda 10 minut na to čekat nebudeme, takže si to tady asi teda takhle dáme, možná něco, kdyby jsme náhodou zemřeli, aby jsme aspoň něco měli, tak si to dáme takhle sem, možná ještě půlku torčí a ještě zkouknu teda, zkusím se zorientovat venku, kouknu se, jak jsme na tom časově, protože nahrávám zhruba 5 minut, takže ještě jsme v půlce dne, což není dobrý. Hele, chyť se nahoře. Zůstaň tam, jo, on vlastně v jedné jednice je furt ten box z těch žebříků je fuč, takže mi to je prdplatný, no snad když chcípnu, tak to pak najdu, ale já už se těším, už to chci kosit, bohužel tady je to opravdu podvodní dungeon, což se mi teda moc nehodí, protože, jak jsem říkal, stačí, aby tady bouchnul nějaký creeper a tato všechna voda mě zasype, ještě ty palce zajímavě takhle po tu vodu, že tam to sklo, jdeme dále. Bohužel už se to tu nepříjemně zatmavuje. Já bych opravdu byl velice nerad, kdyby mi na hlavu spadl creeper nebo něco takového. Avšak počítám s tím, že on se v takovýchhle prostorech nemůže spawnout. Nicméně táhle brzo dole asi myslím, že na ně narazíme, takže musím být připravený na všechno. Zatím si to tu v klídku v pohodě osvětlíme a táhle už to začíná. Skeleton, pavouk. Skeleton už na mě něco zkouší, takže rychle, rychle, rychle. Pavouka, skeletona, pavouka. Jo, skeleton down. Tady rychle další skeleton. Zkusíme. Jo, dobrý. Tady to osvítíme, či tady by se mohlo něco nepříjemně spawnout. A tady je nějaký vstup pod vodu. A tuším, že mám přejít teda tamhle. Takže chození po mořském dně, takže jdeme na to. No, rychlost teda nic moc, ale tam je creeper, což by nebylo dobrý, aby se odpálil a ještě skeleton, takže já to zkusím udělám. Takhle se nadechnu a zkusíme to tady nějak teda vyto. Nějak teda, oni plavou nahoru, což je dobrý teda, nevím, jestli to dělají schválně nebo ne. Ale musím si hlídat hlavně je tohle. Au, chřípnu. Au, já už se budu topit. Au, to není dobrý. To není dobrý. Teď jsem se nadechnul, nicméně Creeper je nade mnou. Creeper je nade mnou a já bych mohl dělat další Rambo styl. Takže tak, tak. A jdem na to. Jdeme na to. Skeleton, skeleton na mě útočí. Dobrý, je dole. Tady to dáme ještě osvítíme radši někde. Tady. Jo, aby jsme to pročistili, truhla, super, tam máme točky, všechno to si sebereme, já to tady ještě pro jistotu radši takhle zkouknu, byl bych opravdu nedat, kdyby se mi opět zády respnul nějaký cigán, dveře si vezmeme, cedule taky, ty jsou dobrý, asi autoři teda mysleli na to, aby jsme se mohli nadechovat před tou vodou, ale já už na to myslel, takže už máme cedule, takže to je, teda cedule, torče, tady teda nevím, proč jsou žebříky nahoru, nic tady nevidím. Nic tady nevidím, takže dobrý, prohlídli jsme si to, můžeme jít dál, zatím teda to vypadá, že tady nejsou spawnery, jenom se ty zombíci spawní v té tmě, což je prozatím, myslím si, docela dobrý, když teda pominu to, že tady se ke mně blíží ten creeper, já nevím, oni mají možná tu vlastnost, že ve vodě, když si mají vždycky chtějí, au, to už je špatné, ale, ať hlavně nebouchá, protože, au, a já už se dusím, takže rychle se nadechnout, jo, dobrý, dobrý, pavouk taky nám tady má nějakou tendenci líst nahoru. Creeper taky, a tady jich je nějak moc, nebouchej prosím tě, hlavně nebouchej, Creeper, oh man, to je špatný, to je, negr, creeper, negr, nech mě, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Tady toho je spousta, takže to je super. A teď vám ukážu, jak se zabíjí negři, takže i to nohou. A on už jde po mně, kurňa, pojď, mě to je jedno, mě to je jedno, pojď. Jo, Ender Pearl, yes. A kravbedna, na co kravbedna? Na co kravbedna? Nicméně, tyjo, tady toho je. Já přemýšlím, co my z toho si můžeme vzít, co potřebujeme. Nějaký pistony do budoucna na něco. Ty pevné bloky si taky povememe, ale jinak zas nic moc nepotřebujeme. Takže to nám stačí, pak když tak něco vyházíme tady další, to byla jo, tak to je super, koláčky, ty se nám hodí všechny. Jo, oni jdou stakovat, takže super, tady si ještě necháme radši, kdyby, anebo tak se vezmeme všechny, když zemřeme, doufám, anebo radši ne, ať když tak, kdyby jsem si dobrý nechával tady pár těch truhlí, bych zase, já nevím, nějakou nešťastnou náhodou zemřel, ale nestačilo se vrátit, tak abych aspoň tedy dokázal, nebo měl tady aspoň něco. Takže pokračujeme v tomhle ultimate stylu. Tak koukám, že tady asi do té kopule se musím dostat. Že tady už jsem byl. To tady mohli udělat tady aspoň dveře. A teď, když to probourám, tak se myslím začne nalévat voda. Což není dobré.
Ne, tak počkat, tady tohle vymyslíme. Vezmeme si ty cedule, aby jsme to mohli udělat teda takhle. Já to zkusím nějak udělat rychle, aby se mi to sem dan. Jo, přesně takhle jsem to chtěl udělat. Teď musím udělat to samý i takhle, protože vlastně když máte ceduly, tak cedule sice vám jakoby umožní takhle projít, ale zabrání té vodě protéct, takže to je moc dobrý. To je moc dobrý, takže díky ní můžeme procházet takhle z dma. Ochutnáme jednu sušenku, které jsou vynikající, mňom, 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 čokoládová. Jo, a oni přidávají takhle málo, jo, no tak to je dobrý. Takže, ale máme jich dost, takže takhle krásně můžeme papkat až do aleluja. A jo, dáme se ještě, ještě by to chtěl kafíčko a jdeme na to. Takže pokračujeme, jdeme teda tamhle, tady takhle skočíme dolů, jo. A teď se přesuneme sem. Tady nevím, co na nás může čekat. A už se nám to tady blíží, takže zlevím se jednoho pavouka. Mám vždycky strach se podívat za ten roh. Takhle, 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 takhle. Pojďte, pojďte, oh man! Yes, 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 to je Ultimate Rambo style. Jo, skeleton, kde se tady vzal? A už z toho opadávají ty cedule. Což... Co jsem to slyšel? To byl asi Enderman. A naštěstí, ačkoliv Creeper dostal takovou tu výbušnou náladu, tak naštěstí nevybuchnul. Což je dobrý. Ale tady mají určitě spawnery, že jo, takže... Rychle, au, jau, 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 to není dobrý, a to taky není dobrý, au, já je budu mlátit krumpáčem, já je budu mlátit krumpáčem, dobrý, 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 nech mě bejt, Creeper, ne, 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 další Creeper, ale oni tam mají spawner, já to vím, neboukej, neboukej, sakra, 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 další Creeper, bouchá, ne, rychle, rychle, rychle. Tady to musíme se tady toho nějak zbavit, rychle. Zády mám určitě zombíky, jo, tady. Kopej, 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 jo, dobrý, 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 to je moc dobrý. To je moc dobrý, osvětlíme. Osvětlíme. Osvětlíme, jo, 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 jo. Rychle najíme, v rychlosti se najíme. Potřebujeme doplnit život a ze všech stran skalet, to není nepříjemné. Nepříjemné. Opravdu nepříjemné. Chcípně, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě. Já už to celá umírám, rychle se schovat někam a creeper. Ne, prosím tě, hlavně. Hlavně, jo. Jau, jau, další creeper, další, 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 já bych potřeboval se nějak uklidnit a najíst, najíst, najíst. Rychle, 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 rychle. Tak, dámy a pánové, vypadá to velice zajímavě, když meč už mi pomalu ale jistě umírá, což je špatný, protože to je velice špatný. Takže, au, nech mě bejt, prosím tě. Mě bejt, jo, super, tady creepři si tady udělali děru, z který nevylezou. Takže tam je tady hezky nahopsaj a já mám od nich aspoň na chvilku pokoj. Tahle bych nějak mohl osvítit ten jeden spawner, než se k němu dostanu a ten creeper bouchne. Ten creeper bouchne a oni už vylezou, to si dělají srandu. Ne, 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 ne. Dobrý, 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 hlavně mi dejte pokoj už. A to je taky creeper spawner, to je skvělý teda. A tady samý creeper a další creeper a další zombík. A ten meč mi za chvilku dodělá, už opravdu nevím, co budu dělat. Je, oni tu díru furt akorát prohlubujou a prohlubujou. Já se potřebuji dostat někam sem. Jau, ajs, jau, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě. Dobrý, dobrý, bojujeme dál, neumíráme, bojujeme dál. Mečem se nám krásně daří zdolávat tady ty hujely. Tak osvětlíme, dobrý, teď už se nám tam snad nespawnuješ, rozbijeme ho. Na toho Endermana se nebudeme radši koukat, ještě se zbavíme tady těch skeletonů. A odkupeme v rychlosti tohle. Já ještě ukopu tu torč. Dobrý. Dalšího Creeper spawneru jsme se zbavili, stromy zatím necháme, tak jak jsou, protože nemám opravdu čas je těžit. To teď. Tak, jdeme sem, jdeme sem, jdeme sem rychle. Ježiši Maria, sem nejdem, sem nejdem, sem nejdem. Já bych potřeboval opět doplnit život a další Creeper ze všech stran Creepři útočí. Ještě, sakra, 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 tři rány. Chce to vždycky tři rány. V rychlosti se opět najíme. V rychlosti se opět najíme. Teď bych se rád vydal a ten meč opravdu za chvilku dodělá, což není vůbec dobrý, protože za chvilku budu nahranej. Takže tudy, tudy, rychle, rychle. Tak a už ten meč opravdu za chvilku bude down, což vůbec není dobrý. Au, to jsem zase nevychytal, nevychytal, tři rány na creeper nebo čtyři. Nicméně potřebuju se uzdravit, potřebuju se uzdravit a tohle není dobrý, ze všech stran zombíci. Zatím teda dungeon v pohodě, ale nedomyslel to jsem to s tím mečem. Já vůbec jsem se aspoň mohl vzít teda nějaký to železo, abych se ho mohl případně dodělat, ale opravdu teď se mi nechce vracet. Ale na druhou stranu je docela blbý, že tady už si toho asi moc nevykraftím. Ani kobl nemám na nějaký meč, takže to budu mít zase se vrátíme k dřevěným. A nebo se
Anebo se vrátíme úplně do svého původního místečka. A co je tady? Tady by něco mohlo být. Rychle se probojujeme. Jo! Super, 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 super. Máme další tu vlnu. Růžovou tentokrát. No to já mám úžasnou radost. Ale teda myslím si, že jsme to stihli tak tak. Protože... Oh, Enderman. Pane, omlouvám se, omlouvám se. Pojďme, že se vás podíval. Další Enderman, oh man, zapomněl na mě. Yeah. Ahoj, baby. Ahoj, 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 baby. Oh, I'm coming. Oh. Prokopeme se. Hele, tady bude. Oh. Takže já myslím, že největší čas. Největší čas se zde zdekovat. Já zkusím jít na začátek tamtoho spawnu. Zatím tu vlnu mám, takže to je ideální. Ale dochází mi meč, což znamená, že já bych se měl vrátit tam. Rychle, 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 rychle. Takže jo, tyjo, to byl zážitek, myslím si, že tohle jsme zmákli úplně bravurně, ačkoliv teda jsem čekal, že to tam bude nějaký rozvinutější a tak, ale tak nevadí, tady už nechceme nic, co jsem říkal, že tady ještě si musíme nechat, jo, sušenky si vezmeme, sklo si vezmeme, už nám nevejde, jo, to je jedno, tady no, můžeme si myslet to vzít třeba to sklo, ale to už taky nepotřebujeme, žebřík, ten by se nám mohl časem hodit, že to vezmeme místo gunpowderu a jdeme dál, nebo teda jdeme spíše zpátky, rychle to projdeme tady, ačkoliv bych mohl plavat rovnou asi tam, tak radši to vezmu takhle okolo, přece jenom hráči. A jsme tady, tady jsem nic nenechával, dobrý. Jdeme teda tam. Jdeme teda tam a možná teda ještě k závěru dílu bychom se tam mohli vrátit, tam myslím, že tu už to nebylo nějaká tu druhou stranu tam vykosit, osvítit, odkopnout nějaký ten spawner, ale myslím si, že jsme to zvládli opravdu super, protože jednak zase jsme opět neumřeli a to už jsem teda myslel, že i nás to čeká. A jednak jsme to vykosili, ačkoliv teda žádný extra přísun nějakých surovin nebo něčeho takového bohužel nemáme. Protože, no i když sušenky, ty se hodně hodí, těch máme skoro 200 taky, tuším, že. Takže super, ještě si vezmeme postel. Rychle ji tady takhle někam plinteme. A vyspíme se, tím se nám změní home. Takže když zemřeme, tak se objevíme tady. Takže máme možná ještě čas se vrátit. Nicméně, můžeme si uklidit tohle, s tou mám obrovskou radost, tohle, chleba taky, pistony taky, tohle můžeme takhle sklidit, tohle všechno můžeme sklidit, třeba takhle tohle taky, hlavně sušenky, těch už nepotřebujeme tolik, myslím si, že dokonce i takhle až, jo, super, takhle, další materiál, jo, meč. Meč si určitě vezmeme, protože ten už nám teda dodělává a myslím si, že máme všechno. Ještě tím, že možná něco nechat, ale já bych řekl, že nám to takhle může stačit. To maso, kdyby jsme náhodou umřeli. Víš, teď už máme home tady, už je zase den, tak je to v pohodě. Ale musím říct, tenhle dungeon velice povedený, jak jsme tam museli proplavávat. Tam si myslím, že bylo dobrý hlavně to, že ty vchody prostě míří rovnou do vody, takže jsme se, jak jste mohli vidět, spoustu zombíků zbavili jenom tím, že prostě odplavali nahoru. Oni mají tu tendenci podle mě ve vodě skákat nahoru, což vlastně jakoby dává prostě jakoby, že vyplavou nahoru, nevím, co tam nahoře dělají, možná tak chvilku plavou, pak naberou vzduch do plic, zase jdou dolů, topí se, pak přijde lehká euforie, když naberou vodu do plic a je po nich, takže to je super, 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 super. Jdeme dál, jdeme dál. Vrátíme se, já bych to rád vyčistil, ať už to máme z krku. Ještě jsem teda neříkal, minulým díle jsem byl vlastně v tamtom dungeonu, tam už jsem se rozhodl, že asi nepůjdeme. Offscreen jsem tam byl, natěžil jsem si tam trošku uhlí. Můžu říct, že jsem tam nakoupil jenom jednu tu žílu a mám tam vám to pak můžu ukázat doma. U Victory Monumentu mám teď asi 300 taky, možná 400 taky uhlí, což myslím si úplně bohatě stačí. Takže už teď zase máme nějakou chvilku pokoj. Ty kráso! Tak pojďte, tak si to tady vykosíme. To bude velice jednoduchý, když oni nemůžou takhle nahoru. Ale ještě bychom mohli nějak rozumnějiš na to jít, rovnou to osvítit, ať už se nám tady toho víc nespawní. Ty creepři teda, ono je to hlavně teda tím, že tady nad náma je, myslím, ještě jakoby všude vyplněný sklo. Čiže když tady bouchají, tak by se to hned zaplnilo vodou. Takže to není dobrý, tady toho creepera teda zkusíme nějak dodělat. Ono je to prostě opravdu si myslím tři rány a byly by dole a já prostě ty tři rány nějak nestíhám. A ještě jednu, tak ještě čtyři rány to chce, tak zkus, teď to stihneme, jo, super. Teď jsme to stihli, ježíš, cedule, k čemu mi budou cedule? K čemu mi budou cedule? A tady mám pocit, tady bych to radši odkopal, protože já mám pocit, že tady bude zase někdy creeper spawner. Musíme se držet blízko, aby se nemohli spawnou, takže rychlosti to tady takhle zkusíme nějak pročistit. Kdyby náhodou,
Au, ty to laglo, pardon. Zkusme to nějak očistit, takže tady snad to bude suchý. Tahle ještě furt se nějak skleníčka, abych mohl dodělat ten jeden meč, jo. Teď jsem ho dodělal ještě dřív, než jsem to dořekl. Tak, najíme se. Rychle, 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 rychle. Tak, už se to blíží. Tyjo, ty sušenky mají fakt potřebu na to, jak jsou zácný. Vlastně, ty jo, nám to přidá jenom 3/4 pomalu toho srdíčka, ty kráso, tak to zase. Au, není tak skvělý nález, my jsme ještě něco našli. Tam je ještě něco a to jsem o tom teda nevěděl, au, ale. Au, takže to jsem nečekal, ale. Rychle tam vrhneme se tam. Je tam tma, není tam tma, je tam tma. Zkusíme to nějak osvítit. Au, hlídat si všechny strany, to je docela zábavný. Au, tady zase. Jau, nech mě, nech mě, nech mě, ne. A tady taky něco, to je taky vlastně zvláštní místnost asi. Kolik tady toho je, sakra? Odkud se furt zberou ty zombíci? Odkud se furt berou zombíci? Tak, zkusíme to ještě tady, jo, pavouci, pavouci, pavouci. Jak se zbavíme, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý to a teď to odkupeme teda, jestli někde se neschová nějaký spawner. Ale vypadá to v cajku, ale moc se mi líbí ty zdi z těch obrazů, to je velice poveden, taková mozaika dá se říct. A opravdu si myslím, že to zaslouží pochvalu. Tady ještě Enderman. Furt někde hledá si práci. Chodí jen ve tmě a kusky se tam ztrácí. Citace z Minecraft songu. Ale, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Ale teda mám pocit, že asi tady kolik jsme zničili těch spawnů. Tři, dva spawnery creeperů. Jinak tady ani nic moc nebylo a zombíci využívali jenom tmy. Si teda myslím já, když tady se ty zombíci furt nějak prapodivně spawn, takže je možné, že tam někde mají schovaný spawn. Ale zna, teda, už na mě útočí. Ale myslím si, že zrovna tady ty zombíci jsou takový neškodný v tom, že musí stát u vás, takže když se je pohlídáte, tak si myslím, že je docela jednoduchý je dát. Ještě se zbavíme toho Endermana, ať už máme pokoj. Jo, on se určitě někam portnul. Odkud přijdeš. Jo, ještě nezavolej stejdy, to je ty další Ender Pearl, super, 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 super. A možná už velice pravděpodobně už jsme vyčistili další dungeon. Musím říct, že tenhle je opravdu designově hodně povedený. Tady kde dojdeme ještě takhle sem. Jo, tu, jo, tam jsme si vzali tu vlnu, další už nepotřebujeme, kdyby náhodou se nám 10 creeperů nespomnělo u Victory Monumentu, ať to máme pak čím znova naplnit. Ale tady vidíte už všechno. Takže můžeme se vydat směr domov, ještě ta, když už jsem tu a mám s sebou tu sekeru, tak jinak bych se mohl najít. Což jsem samozřejmě nemyslel, myslel jsem, že dokácíme ty stromy, to taky dokácíme hned. Ale teda chtěl jsem říct, že na to, jak jsou ty čokoládové ty sušenky drahý, respektive, tak jako, že by přidávali nějak extrémně moc hladu, to vůbec, to myslím jako nejmíň. Tyjo, achievement, to je furt, jak představám Minecraft, ale že opravdu vlastně, jak seženete, ty čokoládové ty koláčky, tak to vlastně musíte v nějakých dungeonech jsou, nebo někde v dungeonech můžete najít nějaký ty semínka, nebo něco takového. Au, zase to laguje nějak, co je? Co je? Dobrý. A jako na to, že si je ve hře skoro neto, jo, nezískáte, tak si myslím, že přidávají sakra málo, teda 3/4 toho srdíčka to přidávají víc schnilý maso ze zombíků, kterýho má vždycky všichni dostatek a no a zřejmě k tomu autoři, čili Jeb, možná Notch, když si ještě dávno, když na Minecraftu pracoval, možná s tím měli nějaký záměr, nevím. Ale myslím si, že v poměru toho, jak těžko se sušenky schánějí a jak těžko, au, tady furt po mě někdo kosí, kde? Jo, tu au, sakra, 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 to jsem nečekal a ještě má tím kostí. A toho skeletona asi, a jsem ani nezabil, on plave nahoru. Tyjo, ale spawnuje se tím tu nějak nečekaně, takže se nebudeme tady zdržovat. Tyhle budou, jak vidíte, sušenek jsem měl asi 20 nebo 10 a už zase nemám nic. Jo, napapáme se, dobrý, no vidíte, vzal jsem si jedno schnění maso a už to mám zasplný zuby. To je plný žaludek. Pavouk taky, to by mě teda zajímalo, kde oni se tu berou, jestli jakoby nahoře, jak je ta tma, jak se spawnují nahoře. Nevím, zkoumat to nebudu, už se můžeme vítězně slavně vrátit zpět. Pokud to takhle půjde dál, v každém díle vlna, tak si myslím, že je to úplně super. I když tam myslím, že jsme zatím měli štěstí na ty dungeony, protože třeba ten první dungeon, kde jsem byl, ten byl těžký, že jo, to já nevím, jestli si to pamatujete, tak ten zabral skoro 3 díly. Možná dneska už by mi to šlo asi jinak. Tím samozřejmě nechci říct, že by mi to teď nějak šlo, jo, já si myslím, že moc ne, ale zatím, jak ten vlastně ten hoře tam v tom, na tom, na té hoře, tak i tu ten, si myslím, že se mi docela povedly, ale byly, myslím, docela lehký, jo, že by mohlo být hůř, si myslím, a není to nejlepší, ale tak určitě musím si dotknout, který ty věci si vezmeme, protože už nám opravdu dochází místo,
Luk bychom se taky mohli vzít, takže teď vyházíme, co nepotřebujeme. Luk, Ender Pearl, ačkoliv bych si ji vzal rád, ale vlastně k ničemu mi skoro není, nějaký teleportování, já ho nevyužiju. Takže si místo toho možná můžeme vzít ten to sklo, který máme taky dost, ale co se dá dělat, ať to nějak rozvrhneme, ale dobrý, postel tady možná můžeme taky nechat. Toť otázka. Jo, necháme ji tu, když tak se pro ní někdy můžeme vrátit. Nicméně ještě teda musím jít domů, tam se vyspat, aby se mi zase nějak upravil ten spawn. Nebo spawn. Ježíš, ono je to tak debilní tohle. Jak já se mám dostat nahoru? Víš, teda docela by mě zajímalo, jak autoři teda, nebo autor téhle mapy zamýšlel, že se ten dungeon najde. Jako já jsem to prokopal takhle, jako já myslel jsem, že by tam mohl být nějaký přímý vstup jako ze shora. Zřejmě teda nebyl, zřejmě to by mělo vypadat tak, že vstup tam má být do vody. Z vody jakoby, ale tak nám to nevadí, my jsme to našli, já jsem spokojen. Možná bych si tu opět mohl udělat nějakou takovou jakoby ceduli, že tady už teda je vchod do dungeonu a že jsem ho už jakoby vyčistil, abych zbytečně pak někam jakoby ne to, ne, abych ho zbytečně třeba nehledal a ne, nešel jsem sem zbytečně, takže dobrý, teď teda nevím, jak slezu dolů, zkusím skočit do vody. Dobrý, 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 dobrý. Tak, tady jsem ještě něco viděl a to vypadá jako truhla, což je super, takže já se tady ještě najím a díl asi zakončíme tím, že si půjdu vybrat tahle tu truhlu. Já se tady ještě najím, aby jsme tam měli to, plný to, ale teda nevím, jak to uděláme, ono doufám teda ten glowstone, ono by to šlo snad na ten glowstone a když dáme na ten glowstone takhle torčku, tak se nám tam udělá ta vzduchová bobina a my se můžeme moc nadechnout a poplujeme nahoru. Lodičku bohužel nemáme, spousta lidí mi tam radila, že lodičkou se můžu dostat rychle nahoru. Nicméně nemůžu. Ještě teda možná si uděláme místo v inventáři. Třeba cedule bych mohl vyházet. Protože, že jestli tam bude něco hodně hustého, tak abych to mohl v rychlosti nějak polutovat. Obrázky taky nepotřebujeme, těch máme takový hafo. Tohle čtyři dřeva, sice z toho stromu, ale jedny dveře taky můžeme vyhodit. No, to si myslím, že je úplně v pohodě. Dvě sušenky, no, ty si teda můžeme taky vyhodit, když si teda tady takhle položíme. No, to je jedno, pane bože. A plaveme tam, takže jednu ještě truhlu si vybereme. Asi i rád bych zničil ten glowstone, aby mě to pak nemátlo. Když teda nevím, jak to pak stíháme časově, abych zase se neutopil, protože teď se utopit bylo úplně nepříjemný. Inventář nabraný všema možnýma věcma a já bych se utopil, což by nebylo dobrý. Tak, jdeme na ponor, teď plaveme, plaveme. Shift nebo Ctrl, mi někdo říkal, že bych se měl potápět rychlejš. Mačkám, co chci a nějak se to neprojevuje. Připravíme si torčku na nadechnutí. A na to nejde dát, sakra. Jak to, že nejde dát torčka na glowstone? Tak ona nejde dát torčka na glowstone. No, toto teda, to tady moc není, teda polívky, tohle dřevěný nástroj, to kdybych viděl, tak sem ani nejdu. Ukopneme ten glowstone, ať nás to teda už nemate. A ještě se nám takhle jako krásně zatahuje, myslím, že budeme ještě mít záživný výplav nahoru, budeme ještě bojovat se zombíkama, který potkáme, kteří nám náhodně spavnou na těch ostrovech. Nicméně už plavu nahoru, už tam budu. Dělej, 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 plav, plav, ještě jedno tempo, ještě jedno tempo. Tak, dobrý. Plaveme směrem tam. Doufám, že po cestě potkáme bandičku creeperů, který jdou na kanavejskárnu a odpálí se všichni najednou. A to by nebylo dobrý, to by nebylo dobrý. Ale jdeme, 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 jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Já bych rád díl ukončil tím, že zasadím vlnu do Victory Monumentu. A to bude konec, protože ten díl už má docela dost. Připravíme meč. Doufám, nechte mě hlavně, nechte mě, nechte mě, au, no, říkám to, nechte mě, jste hluchý, blbý, nebo navedený, nebo co? Paka, ty vej. Au! Jau, rychle, dobrý, tak já poplavu. Já poplavu, doufám, že oni poplavou za mnou, dobrý, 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 dobrý. Já teda upřímně nevím, kudy jsme sem přišli, že zkusíme dále přejít tu pevninu. Za mnou určitě, zase zombíci, jo, už plavou. Tak já plavu, plavu, plavu. Když nevíš co, tak plav. Plav, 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 plav. Dobrý, dobrý, ale já nehledám, nemá, já chci najít svůj Victory Monument a obydlit se tam a už tam zůstat. Tuším, že je někam tam tím směrem, ale já bych to teda radši nějak obešel, protože to je nějaký depták, to prostě musí ukopávat tohle, abych vůbec mohl vylíst a rychle to přeběhnout.
Což je teda opravdu skvělý, protože teď si mě naagriju na sebe všechny zombíky, ty půjdou po mně. A jak vidíte, tam je to hodně ostrý. Tam je to hodně ostrý. Teď už jsem na sebe naagroval ty creepery. Dobrý, dobrý, au, nech mě, ty idioté! Ježiši Maria! Tady budu půl hodiny plavat, teď ještě mě ustřílí, au, nechte mě! Au, dobrý, tak mě odstřel takhle. Pryč, tady už vidím torče, jo, tam už se blížíme ke zdárnému konci. A ještě, že skeletoni, ty vole, tam jich za mnou je. Jdeme, jdeme, plav, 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 plave, chodí po vodě, je to bůh. No ale dělej, dělej, nemám čas, nemám čas, nemám čas, jedu, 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 jedu. Jedu, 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 jedu. Ty jo, a tam je to hodně ostrý. Tam je to hodně ostrý, takže to bude zajímavý. To bude zajímavý, creeper už mi plave naproti. Tak poplav, ale ty plaveš, ty creeper plave snad rychleji než já, nebo to jsem ještě neviděl teda. Tak co, odpálíš sebe v vodě? No, co zkoušíš ty trapáku? Ježiš, oni plavat neumí, idiot. Dobrý, jdeme, a tam jsou dva creepři, což není dobrý, plavem, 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 oh my god, oh my god. Uvejs, tak pojď. Tak pojď, chceš napapat od maminky? Jo, skvěle to ní, nakopejte jim zadičky. Dum, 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 ty pavouk po mně skočí do vody, jo, tak pojď, Ježiši Maria Josefe. Teď já ještě takhle přivedu do svého Victory monumentu, o kterém určitě nikdo nemá ani potuchy, což není dobrý. Asi bych se tím teda nějak zabezpečit, protože by byla nemilá návštěva k týpe u mýho Victory monumentu. Takhle jo, já tady dám další růžovou vlnu a a Victory Monument je na tut. Nebo na tut on by nebyl, on tady má postavu z Glowstone, ale to sklo a ta vlna by byla asi v pytli. Takže dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, lajkujte. Pokud se ještě chcete kouknout na tohle, tak se koukejte. My máme určitě Pink Wool, že jo, a jdeme najít Pink Wool, kde je Pink Wool? Pink Wool, super, takže tam, tada, máme už šestý item do Victory Monumentu. Jak jsem říkal, pokud se vám video líbilo, lajkujte, pokud nás chcete podpořit, tak nás odbírejte a navštivte náš nový kanál, nový vzhled kanálu, tedy myslím, i naše ostatní videa, protože my jsme velmi rádi za každou návštěvu a neskutečně nám tím pomáháte a jsme za to neskutečně vděční, takže díky, že jste s námi, těšte se na naše videa a čau, čau.